Bez jakýchkoliv zbytečných úvodů, Eli, díky, že jsi dorazila. Jak jsem ti říkal, ty jsi pro mě největší žijící odborník na český komunitní projekty. Možná jsou jiný, ale já o nich prostě nevím. Možná by stálo za to říct, že jsme se seznámili na projektu Mý knihy, kde jsi mi pomáhala s rešeršema a zdrojima. A já jsem tě vlastně potkal přes tuhle knihu Eurotopia. A možná pojďme začít tím, že maličko řekneš, odkud jsi vzešla a co že to máš za zkušenost. Nebo kde se vlastně ta především jako zdůraz na tu komunitní vlastně zkušenost. Tak ahoj Tome, díky moc za pozvání. Kde jsem se vzala? Já jsem posledních několik let různě cestovala po různých takových projektech dobrých, přínosných pro přírodu i pro společnost a žila jsem v několika evropských zemích a vlastně mě to v Irsku už přestávalo bavit a hledala jsem, co jiného dělat. Počkej, ale vždycky jsi žila v nějakým komunitním projektu, je to tak? Nebo jsi někde byla v něčem komerčním, jako že by zase ubytovala? Ne, to jsem nikdy nebyla. Jako někdy to byly neziskové projekty. Jako neziskovky, ne vyloženě komunity. Máš příklady, jenom co to bylo? Ano. Vlastně v začátku jsem začala tím, že jsem jezdila hodně na workcampy. To šlo takový, že se tam skupina většinou mladých lidí různých částí Evropy nebo i světa sejde a dělá nějaký dobrovolný projekt na nějakém místě. A tam, protože jsem si často volila takové, aby byly přínosné pro přírodu, nebo aby se tam jedlo vegetariánsky nebo vegansky, tak to hodně často sklouzávalo k tomu, že tam byla nějaká komunita. Takhle jsem třeba byla v chorvatských horách, kde bylo takové útočiště pro medvědy a tam byla u toho taková komunita vlastně hodně přírodně propojená s tím lesem, s těma zvířatama Hezky. A tak, nebo prostě to bylo v Belgii takový komunitní koncert, kde jsme postavili několik stanů a pódií, pozvali se nějaký kapely, užili jsme si ten víkend a pak jsme to všechno uklidili společně. Takže jakoby skvělá taková společná práce, ale zároveň skvělý volný čas a poznání Rozumím. Se. Vždycky vytvoření takový malý komunity na to období. A jak je to dlouho, kdy jsi začala vlastně s tím? Kdy jsi jela poprvé? Před kolika lety? No, když po 20. roce, což třeba nějakých 10, 9 před, let. Před 10, že 10 let zažíváš něco takového? Ano. Jo. No, pak vlastně takový zlomovější trošku byl, že jsem sama vedla, řekněme, nebo koordinovala takový projekt v Čechách, což bylo ve Žďáru na yoga centru, yoga a šrámu dokonce, kde jsme vlastně pomáhali s nějakou takovou přírodní rekonstrukcí těch domů, ale zároveň jsme měli ráno jogu, jako opravdu cvičící, popoledni meditační, mezi tím teda ta fyzická práce, ještě jsem jako hodně pomáhala vařit a vlastně jsem si pak zpětně uvědomila, že celou dobu to bylo veganské jídlo a byli jsme nejvíc naplnění energií a všim, že to skvěle fungovalo. A jakoby zase se tam vytvořila krásná komunita, já Čechům místním pomáhala s angličtinou, těm zahraničním dobrovolníkům jsem pomáhala zase s češtinou. A prostě bylo to hodně, hodně skvělý. Dobře. A kolik let ty teda žiješ ne úplně tím normálním způsobem, jakože žiješ sama nebo s nějakým partnerem, zavřená někde v bytě, ale žiješ komunitně? V těch různých projektech, že vím, že ty se různě přesouváš, že jo, chvilku seš na Kanárech, pak seš ve Švédsku, pak seš v Německu, v Česku. Jak dlouho tohle trvá? No vlastně tak jako podobně jako s tímhle, ale mezi tím jsem stihla v Čechách vystudovat univerzitu, jsem inženýr, mezi tím jsem ještě byla teda rok ve Vídni, taky na studiích. Normálním způsobem teda. No normální, klasická česká zemědělská, takže tam té přírody jako bylo taky dost, ale ne úplně tím přírodním způsobem, jak by mi vyhovovalo. A to jsem si právě dost nahrazovala, že jsem celé léto takhle někde strávila v těch projektech, které už jako víc byly jako fakt pro přírodní. Rozumím. A jak se dostala do tohohle projektu a co to je, jestli můžeš říct? Aha, no právě... Eurotopia. Eurotopia je knížka, vlastně takový adresář evropských komunit a ekovesnic. Vlastně jsou tam i jiné mimo evropské, ale to jsou spíš, že třeba zešly od Němců, kteří založili trošku někde mimo Evropu, ale to jsou takové jenom drobnosti. Že to je hlavně německý projekt teda, především. Ano, ona je původně německá, ale teďko asi posledních několik let vychází v angličtině. Já teda pracovala na té anglické, protože angličtina je můj jako lepší jazyk než němčina. Že jsi pracovala na vydání této knihy? Ano. Jakoby kompletně zase projít všechen ten text, kontrolovat angličtinu, ty fakta, jestli se tam neopakujou, že to se taky stane, že některé komunity poslali dva různý lidi ten popisek a neřekli si o tom. A nám se pak sešly ty podobné projekty. No, takže pak třeba i na mapy je vůbec. Já ti musím říct vlastně, to je vlastně ohromný zážitek setkání s tebou, kdy si tímhle tím zamávala. A já jsem si zalistoval vlastně jako tlustou knihou
přehledem ekovesnic v Evropě, kde vlastně mě úplně překvapilo, co toho je, že jo, s tím, že u nás není vlastně nic funkčního. Ale jako pozor, tohle jsou jenom ty, co chtějí, aby se o nich vědělo. Navíc ještě. Ještě jako řada těch, kteří si jako fakt brání svoje soukromí, nechtějí, aby jim tam chodilo moc návštěvníků, nebo třeba nemají prostory, tak ani nepotřebují být někde takhle vystavovaný na internetu nebo v knihách, takže vlastně je toho o dost víc. A nebo vůbec nevědí o téhle knize ještě, že jo. Ještě se nerozneslo. Můžeš jenom pro lidi, kteří slyší termín ekovesnice nebo cohousing poprvé v životě, zkusit nějakou jednoduchou definici, o co jde? Určitě, tak koukala bych na ty ekovesnice, že v těch jsem zběhlejších. Je to vlastně nějaký záměrný projekt, kde se prostě lidi sejdou, aby společně někde žili a tvořili život, ale zároveň nejenom to, aby i tvořili nějaký sociální vazby, aby se nějak učili spolu komunikovat, řešit problémy, rozhodovat nějak, aby to bylo spravedlivý pro všechny, takže jsou různé varianty, jak se k tomu všemu přistupuje. Zároveň řeší, aby to všechno bylo ekonomicky efektivní, takže to taky musí být jako v udržitelné sféře, nejenom ta sociální a teda ekonomická, zároveň ekologická, snaží se být co nejblíž v přírodě, nejudržitelněji, prostě řeší si vlastní zdroje, ať už jídla, vody. Tohle mě na tom překvapilo úplně nejvíc, když mi došlo. Protože pro mě poprvé, když jsem se rozvíjel, já jsem začal cohousingem, pak jsem se dostal ke kovesnicím a myslel jsem si, že to je vlastně jenom vlastně soužití lidí, že mají něco společného v tom cohousingu, máš nějaký ten cohouse, máš svý soukromí a tam si fičíš normálně klasicky a pak jednou za čas prostě přijdeš něco společného udělat. A nejvíc mě nadchlo právě informace o tom, že je to, nebo že to může být až vlastně jako samostatný, soběstačný ekonomický systém, že ta provázanost tam může být fakt obrovská. No. To se hodně liší, je velká škála, ale bych ještě dořekla tu definici těch ekovesnic, tak jsou tam tyhle ty tři, ta nějaká sociální vrstva, ta ekonomická, finanční, ta ekologická, ale ještě jako poslední, další zásadní je kulturní, že vlastně ta diverzita všech lidí i kultur, náboženství, ta vlastně přináší té komunitě tu největší bohatost, když to spolu dokáže zžít. A pak to samozřejmě přináší různé prvky, jako oblíkání, jaký třeba rituály mají, nebo jaký oslavy, jak řeší svatby, pohrby, prostě všechny ty běžné lidské součásti a s tím si prostě se všem hrajou, jak řeší meditace, nebo spolu tráví večeře, nebo prostě jenom, že je úplněk. Takže teď představuju, co se honí hlavou člověku, který se na tohle dívá a vlastně o tom slyší poprvé, protože to je vlastně úplný sci-fi ve vztahu k tomu, jak my dneska žijeme. Že? My jsme vlastně uvěřili tomu, co řekla jedna z největších propagátorek neoliberalismu Margaret Thatcherová, to je to, že neexistuje žádná společnost, že existují jenom jednotlivci, maximálně rodiny. A proto žijeme, jak žijeme, že žijeme v těch nukleárních rodinách, nebo vlastně teďka překvapilo, že v Česku je 4,5 tisíce domácností a z toho je 1,5 milionu single domácností. Co lidi žijí? Z toho je polovina penzistů. Víš, že vlastně představa, že já jsem narazil mikrofon. Představa, že já vlastně stárnu sám, zavřený někde ve zdech, to je jako úplně to jako nejstrašidelnější. Plus, že jo, já jsem ještě rodič, už teda ty děti jsou větší, ale pro mě vždycky tyhle ty projekty byly přitažlivý v tom, že víš, že ve dvou nebo v jednom člověku, že jo, dost často v jednom, protože táta je pryč a máma je doma sama unavená, tak vychováš akorát další generaci traumatizovaných dětí, že potřebuješ minimálně tři dospělí, kteří jsou v pohodě a přítomní. A to se prostě v té nukleární rodině nedá zařídit. A proto mě vždycky ta ekovesnice a různé formy společného soužití jako obrovsky přitahovaly. A pak, když se mi zjevila v životě vlastně jako člověk, který to fakt zažívá, že jako si v těch projektech žila a žiješ. A ještě se dostaneme teda k těm českým, jak jim tady teďka pomáháš, že jsi toho součástí, tak to byla vlastně jako radost obrovská. Pojďme možná na to, jak jsme na tom v Česku teda teďka. S těma formama jiného soužití, než je ta nukleární rodina. Tak hodně rychlý oslý mustek. Právě já se k tomu dostala spíš v zahraničí a tam odtaď až do Čech. Takže vlastně jsem dělala nějaký výzkum v německých ekovesnicích, kde jsem právě pracovala i na této knize, tím jsem si zaplatila svůj pobyt v jedné z největších evropských ekovesnic, kterou máme, hoďku a půl od Berlína, takže vlastně 4,5 hoďky od nás tady z Prahy, z Hiebenlinden. A vlastně součástí toho mýho projektu, na který jsem získala grant od německé nadace pro životní prostředí,
abych tam mohla žít a pracovat a zkoumat, tak jejich podmínka byla, aby tam byl součástí toho přenos do Čech, těch informací a zkušeností, což samozřejmě se mi jako líbilo, ale tak koukala jsem na tu českou mapu, na ten český web a teda jako hledala jsem prostě, kde bych teda mohla ty své zkušenosti nějak tak jako přinést a moc jsem toho nenašla. No. Určitě tady jako nějaký náznaky nebo takový malý růžky byly vystrkovaný, ale prostě nic zásadního, ale nakonec moje oko padlo právě na ten souznění, což v roce 2017 je založený spolek, který se rozhodl právě si vzít za vzor Siebel Minden, kde já tou dobou byla, žila, pracovala. A tím pádem se mi začala sledovat a pak se časem stala nějakou jejich členkou, mají většinou jako vesnice, komunity mývají různé druhy členství, nějaké podporování, pak čekání nějakého vstupu, poznávání se a pak nějaké jako finální kmenové členství třeba. A už jsi v tom? Už jsi v tom kmenu? To je jakoby stále na té cestě, protože jo, to je prostě jako... Ale mně tohle přijde fascinující, dřív jsem to nevěděl, až odleha jsem se dozvěděl vlastně o tom, že to fakt trvá, než se člověk stane součástí toho kmene. A že to víš asi mý co-housingový začátky před těma, to už je 15 let třeba, kdy my jsme se pokoušeli tady o nějaký co-housingový projekty. Tenkrát to bylo v Křenici u Říčan. A já jsem tohle právě, myslím, že právě proto, že jsem tohle nechápal, tak se nám to vždycky rozpadlo. Že vlastně strašně rychle, kdo máte zájem, pojďte, naprosto nevyladěný. A pak jsme zjistili, že vlastně každý chce jít úplně někam jinam. Tak tohle bylo pro mě obrovský aha teda, musím říct. To je, jakoby jsou takový základní body, které je dobrý si dodržet. Nějaká ta společná vize, nějaký to jasně stanovený členství, jaký jsou ty kroky, nebo nejsou. Tak ty jsou jako dobrý to mít zvědomený. Není nutný to mít nějak jako super složitý, ale mít tyhle ty body jako zvědomený. Tak počkej, skočil jsem ti zase, já ti furt skáču do řeči, nezlob se. Ty začala vlastně vysvětlovat, jak se z toho Německa dostala do země souznění a vlastně mluvíme o tom, co se děje u nás. Takže vlastně už v tom Německu jsem se připojila online na zkusky země souznění, sledovala je, pak když jsem byla v Čechách, tak jsem je samozřejmě navštívila na nějakých akcích nebo třeba udělala i přednášku na Evenlandu, nebo to dělám jako externě, nejenom se země souzněním, nebo na další jako vesnice. A vlastně země souznění se schází, pak v roce 2020 finálně koupilo pozemek v Pěčkovicích, což je na Karlovarsku, 24 hektarů v současnosti, což je vlastně vysídlená vesnice po druhé světové válce. Takže je tam jako velký potenciál i na jako zastavitelné pozemky, ale zároveň je bylo centrum krásná příroda a prostě 70 let tam jako nikdo není. Takže naprosto nádherná, čistá, jako téměř divoká příroda a vlastně voda povrchová, hodně vody. Vlastně ten byl ten cíl, že jsme se podívali na mapu, kde není srážkový stín v posledních několika letech a tam jsme vlastně hledali. To je taky jeden jako teď velkých problémů, co byl ten ta voda. Aby jako dokázali se vypěstovat a... Že nemají dost vody nebo? No, že nemají, že to je horší a horší. Jasně. Takže to určitě země souznění nepodcenilo a vybralo hodně dobrý pozemek, hodně to se všema nezahrnulo. Tady mimochodem teda, zas malá odbočka, byli jsme teď na víkend v Maříži, což je taková malá obec na rakouské hranici, kde do roku 45 taky vlastně byla vesnice, veliká, 400 obyvatel, škola. Když se díváš na ty dobové fotky, tak se žasneš. A pak, že jo, přišel odsun, přijeli buldozery, srovnali to se zemí a dneska tam jako občas vidíš nějaký takový jako sklepení někde a vlastně ruiny. A vlastně pár baráčků je to úplně jako... A to si myslím ale, že zas je vlastně v té hrůze historický obrovský dár pro nás, pro tyhle ty projekty, protože vůbec tomu nerozumím legislativně, ale že těchto těch míst s tou bývalou infrastrukturou po staletí budovanou je tolik tady, okolo našich hranic. Že to by taky možná stalo za to si připomenout, že tohle tady máme. Tak vlastně velmi podobná situace je v těch Pěčkovicích. Máme tam dvě velmi staré stodoly, které stojí, tak z té jedné vlastně vzniklo nějaké takové zázemí první. A pak je tam spoustu sklepů, přesně jak říkáš, a vlastně takové zarostlé cesty, které vlastně obnovujeme nebo hledáme. Nějaký studny hledáme a prostě tu původní infrastrukturu. Řekni mi jenom stručně, rámcově, kolik je tam teda teďka členů těch kmenových a pak takových ten druhý level, ten nejbližší? To, no,
Ono je to vlastně problém, jak to počítat, když máš třeba rodinu, že partner je kmenový a partnerka třeba není, ale mají spolu děti. Tak takových, že? Možná těch jednotek, nebo je v čem tak to počítat? Já bych řekla kolem 10 je kmenových v současnosti a pak třeba dalších 15 těch čekatelů. A teď mluvíš o jednotlivcích nebo o těch rodinných jednotkách? Jednotlivcích. Mm-hmm, dobře, dobře. A pak další desítky podporovatelů, to je třeba dalších 100. A jaký je teda rámcový v čase teďka realistický plán, kdyby tam mohla být už jako ta naše první funkční jako vesnice? No vlastně loni, 10 let. To prostě hodně záleží i na úřadech, jak se podaří nějaký územní plány. Jste v nějakých procesů razitek, administrativa, jo. Jenom jakoby mít vlastní cestu je taky docela velký problém, protože vlastně nám nepatří, nebo ani vesnici, pod kterou spadají Pečkovice. Takže tohle všechno ucelit i nějak jako legislativně, povyměňovat ty pozemky, to všechno trvá, ale jako je to v pohodě, protože zároveň chceme i pozorovat ten pozemek. Ne tam jako přijde něco rovnou buldozorovat, protože nevíme, jak to tam funguje, jak jsou jako prostě cesty nějaký přírodní. Takže ta první sezóna vlastně byla loni, takhle hodně pozorovací. To tam vlastně přišlo už několik lidí, vlastně i přes léto žít v maringotkách, karavanech, takových bydlících. A pořádali jsme tam samozřejmě několik akcích, jako pracovních, nějakých volnočasových setkávacích. Hele, mně ten projekt přijde strašně důležitý. Nechci říct proto, ale když se podívám třeba do oblasti alternativních škol, především takových těch ultrasvobodných, jako je Sudbury, tak tam vidím Donum Felix, manželé Dobešovi, který vlastně prošlápli pro ostatní tu cestu, našli různý skuliny v legislativě, sepsali takovou jako kuchařku, jak na to. A vlastně vidí, že od té doby se tyhle ty svobodné školy objevují, úplně ne jako houby po dešti, ale objevují. A že vlastně kdokoliv chce, tak může prostě na Dům Felix zaťukat a o ním poradit. A já mám pocit, že v oblasti těch ekovesnic, vy jste ty naši první průkopníci, který vlastně s tou ideou souzníme a rozumíme jí, tak bychom měli udělat, co je v našich silách, aby jsme vás nějak podpořili. Jak můžeme? Co kdo může udělat? Určitě teďko bude zase od jara hodně pracovních víkendů, nebo prostě jakýchkoliv jiných aktivit. Teďko třeba 24. hned dubna v Pečkovicích máme sraz, protože je, myslím, nějaký den země, kdy jakoby všichni budeme uklízet na tom pozemku, že tam je samozřejmě i hodně bordelů za těch 70 let tam prostě i nanosilo se hodně odpadu. Pod video dám odkaz na web. Na tom webu jsou tyhle ty informace. Tam budou přesně akce. Jo. Na Facebooku a na webu. Takže je možné přijet a zapojit se. Když by člověk vlastně chtěl jenom na dálku podporovat, tak je tam nějaký to podporovatelské členství. Je to tak? Jo. Je tam i určitě jako otevřený účet na darování finanční. Můžou se darovat peníze, teda můžeme to rozšiřovat po kamarádech, že něco tady takového existuje. Dobře. A držet palce potom. Skvělý. Rozumím. Tak držím palce, pojďme dál, protože toho ještě na probrání hodně. Co je ten druhý ekovesnický projekt, o kterém jsi mi říkala ještě v kuchyni? Druhý ekovesnický projekt je teď vlastně rok a půl, dva roky vznikající vesnice ve Vrábsku, což je Učimilis na Písecku. A tam vlastně přišel původní projekt, který fungoval asi 6 nebo 7 let ve Vile Vloře v Praze. A vlastně se narychlo musel někam přesunout. A našli tady to místo, kam už vlastně jezdívali na nějaké kruhy a vlastně znali se tady s tou majitelkou a tím pádem se domluvili, že to nějak spojí. A je tam vlastně takhle 9 hektarů, dva domy, jeden velký statek a dvě maringotky a karavan s zahradou, kde vlastně žije teď zhruba 13 lidí, někteří třeba jako pracují, tak tam nejsou jako neustále a třeba děti si někteří střídají, takže taky není vždycky 100%, ale jo. A když by se o tomhle projektu chtěl někdo dozvědět, tak je tam taky nějaký web? Spoluzemě Vrábsko, zase Facebook i web. Tak já se pokusím to nějak dohledat a dám to tam, pak bychom si možná na konci řekli, co všechno tam mám do toho popisku dát. Dobře, tak to jsou ty ekovesnický projekty. Já vím, nevím, jak moc bychom o tom mohli nebo měli mluvit, ale že jsou spousta dalších jakoby menších komunit, který často ani nechtějí, aby se o nich vědělo. Ale že už to není tak nenormální, mám pocit, jo? Že si uvědomujeme tu chronickou osamělost, kterou trpíme. Tam je, mám pocit, průser u člověka, když je něco častý, tak to lidská mysl vyhodnotí jako normální a normálně neviditelný. Takže nám vlastně nepřijde divný, že
se nám narodí děcko a vlastně táta od pondělí do pátku neexistuje a máma prostě čeká, až ten táta přijede. Táta přijede unavený, že jo? A teď je to vlastně úplně jako šílený, na víkend se utíká pryč, že prostě tohle není život. A že ta osamělost je toxická, podobně toxická jako 15 vykouřených cigaret denně. No, tohle přesně mě prostě vždycky děsilo, neuměla jsem si to vůbec představit a proto jsem jako fakt zásadně hledala jiné možnosti. Děkuju, to je důležitý. Hele, prosím tě, jestli bychom teď mohli se postupně přesunout k tomu vlastně hlavnímu, na co jsem se tě chtěl, my jsme to ani neřekli vlastně, o čem chcem mluvit, víš? Jsme to neuvedli. Jo, my jsme se mimo jiný, kromě té mý knížky, na které jsme se potkali, kde jsem vlastně tě objevil, Dobrý život, tak jsme pak spolu ještě dělali na Naše budoucnosti lokální, kde jsme, to je vlastně přeložená kniha švédské autorky o těchto těch věcech, o nutnosti začít žít tam, kde bydlíme, o nutnosti se začít propojovat. Tak my jsme tuhle tu knihu doplnili vlastně seznamem českých lokalizačních projektů a iniciativ, československých. Vlastně společně s Robem Zelníkem ještě a s jeho kolegyní jsme na tom dělali. A já jsem si tak jako myslel, že bychom tohle mohli spolu trošku zmapovat, říct si, mám tady takový schéma, podle kterého možná bychom mohli jet. A chci říct ještě proč, jo, že já jsem si začal všímat poslední léta, možná už před covidem, že když se mě někdo ptá, jak se mám, tak já nikdy jsem moc nevěděl, co na to říct, protože ono z toho děje tolik a všem jsem si, že já se mám podle toho, kam zaměřím svou pozornost. A začal jsem si uvědomovat, že covid to hodně zrychlil, že když sleduju zprávy, třeba řekl klasický zprávy, když se dívám do mainstreamu, tak se chci rozbrečet a utíct. To je prostě takový zmar, že jo, prostě, že teď je období té války nešťastný, předtím byl ten covid, klimatické změny, chudoba, nerovnosti, jo, prostě je toho fakt jako ranec. A na druhé straně nevidíš vůbec žádný, když řeknu vůbec žádný, podle mě nelžu, systémový změny, jo, takže vlastně si řekneš Ježíši Kriste. Ale když se zadívám na okraji, tak já jsem úplně nadšenej a zjistil jsem, že to má obrovský terapeutický, uzdravující účinky se na ten okraj dívat. Mm-hmm. A nejenom dívat, ale vyrazit, přesně, to jako seš ty jsi se rozhodla v tom okraji žít. No, ale ne všichni můžem, že jo, někdo je chycený ve složenkách, někdo má, já nevím, někam prostě patří, protože tam má svoji rodinu, jo, takže je to prostě otázka toho, jak na ten okraj vyrazit, nebo jak si ho vytvořit doma. Jo, ale myslím si, a to je myslím, že důležitý říct, že toho na tom okraji se nikdy nedělo tolik, že toho je jako opravdu hromada. Mm-hmm. Myslím si, že potíž, a to je důvod, proč dělat tyhle ty rozhovory, že spousta těch věcí je vlastně jako neviditelných. Že? Mm-hmm. A myslím si, že my jsme jedna z těch kultur, kde jsme vlastně jako dobrý v tom dělání, v tom, jako, že ty věci jako děláme. Ale úplně, když se podíváš do našeho školního systému, tak nás neškolili v komunikaci, že my... Že vlastně jako jezdíš po té krajině a teď se dozvídáš o těch zajímavých projektech a vlastně říkáš, jak to, že o tom nevím, sakra. Jo, protože... Ten mainstream chrání jiné informace, no, úplně, no. Ne, ano, přesně, jako z jedné strany je to ta hegemonie toho, že těch miliard a tak dále, ale i my máme v naší kultuře takový samochvála smrdí, teď jako... Jo. Máme spoustu takových nějakých jako důvodů, proč prostě se o těch věcech nedozvídáme. Tak. A proto mně přijde prostě důležitý o tom mluvit a zviditelňovat to. Tak jedna věc jsou ty ekovesnice, což je prostě pro mě to je jako o x levelů vejš než cokoliv ostatního, protože to je vlastně opravdu samostatný ekonomický systém, který už nestojí na růž. No, ale tak když se koukneš na západ od našich hranic, tak vidíš, nebo i jinde po světě, no i na východ. My jsme vlastně i v Rusku, že jo? No, ano, jako vlastně těch... jako Evropa je hodně pozadu, to vlastně Asie, Afrika, Jižní Amerika je úplně jako hodně napřed tyhle věci. No počkej, děkuju, že to říkáš, protože je to buď napřed nebo na zpátek, nebo je to vlastně nedošlo k přetnutí toho kontinua. Já jsem teď jel v Boltu, v taxíku s takovým stařečkem z Uzbekistánu. A on mi říkal, že kdykoliv jede domů, což moc nejezdí, protože když přijede z bohaté Prahy, tak se čeká, že prostě všem musí něco dát. A všem
neznamená rodině, ale celý ulici. Mm-hmm. A v ulici je zhruba 50 lidí, který když přijede, tak prostě už čeká delegace vlastně na nádraží. Pak musí zařídit nějakýho berana, dělají si šašlyky a jsou jako spolu obrovská hostina několika dení. No. A když pak odjíždí, tak zase celá ulice jde vyprovodit. Takže tam my máme možnost vidět. A vidíš to vlastně, že jo, už jenom přijedeš Alpy a mám pocit v jakýmkoliv ještě funkčním jižním městečku, vesnici, ta, no, od Portugalska přes Balkán, prostě jako všude je to normální. Takže my jsme v takovým divným tady, jako se to prostě přerušilo. Mně to hodně dochází právě, když jsem ze Sudet a když přijedu někde, jako byla ta Maříž, tak vlastně tam to jako vidíš, ten zmar, že prostě tam byla funkční komunita, která najednou zmizela, přijeli ty buldozery a do dneška se to neobnovilo. A do dneška tam lidi chlastají a spousta takových těch jako nezdravých jako sociálních fenoménů. Když tam vztah mezi lidma nebo k té přírodě, k tomu místu, že jo? No. To všechno bylo přetrhaný, přesně. Tak. Takže ekovesnice, co-housing, transition towns, tady máme napsaný vlastně jakoby komunitní formy bydlení, kdy se lidi nějak propojujou a žijou jinak, než prostě jednotlivci, který mají vyplazený jazyk a za vším dojíždějí. Důležitá kapitola je vzdělání. S čím ty tady máš v Česku zkušenosti? Já pár zkušeností mám, tak pojďme jenom pár toho zmínit, že jo. Jako řada různých škol, sama jsem se tomu ještě jako moc nemusela věnovat. Tak možná jako rodiče, zkusím říct svý zkušenosti. Ale jako by třeba Jindřichovice pod Smrkem, ty vím, že mají jakoby s dětma dobrý zkušenosti a s nějakým vzděláváním. Když to zase propojím trošku k těm ekovesnicko-komunitním projektům, takže určitě se to propojuje, nebo prostě samostatní školy, Kladno, demokratický alternativ, to všechno můžeš ty spíš. No, mý děti chodili do Montessori tady na Beránku. My jsme se sem i kvůli tomu přestěhovali, aby jsme to měli pěšky, protože mně přijde důležitý, aby ty základní věci, jako je práce, jídlo, další věci, základní potřeby a vzdělání dětí byly v dochozí vzdálenosti. A to proto, že když chodíme, tak do sebe narážíme, pozdravujeme se, vznikají vazby a když vznikají vazby, tak vzniká důvěra a vzniká nějaká ta pospolitost, komunitní lepidlo. A když je komunitní lepidlo, tak si můžeme pomoct. Můžeme si spoustu věcí udělat sami a nemusíme si spoustu věcí kupovat. To znamená odjíždět a prostě je to celý takový jako správnější. Život je zdravější a tak. No. Děti mi stárnou, takže Týnka je teďka v 6. třídě na Beránku. Je to státní Montessori, to znamená, že to má spoustu prvků toho povinného školství, ale je tam ten Montessori systém je daleko jako volnější, daleko svobodnější. Ale je to prostě státní škola. Vali, ta je teďka v prváku na Gimplu, tady přes kopec v Břežanech, což je postavený na modelu přírodní školy. O těch víš, že jo? Takový vlastně jako... Ale Gimpl. A to, tam je hezký ještě to, že to není jenom Gimpl, to je mateřská až Gimpl. Že vlastně všechno. Tak, jak by to mělo být. Že vlastně, a úplně musím říct, že Gimpl se s mateřskou nemíchá, ale třeba 4 ročníky Gimplu fungují hodně společně. Plus ještě s deváťákama, osmákama, že toho míchání je tam hodně, že ty starší můžou učit mladší, mladší se učí od starších, jak by to mělo být. Já mám největší radost z těch, už jsme zmiňovali ten Sudbury model, jo, a to začalo tím Donum Felix, teď tady Asociace demokratického vzdělávání, valdorské školství je skvělý. A já často říkám, když bych mohl poradit svýmu mladšímu já, který se bude rozhodovat, co s dětma, ještě předtím, než jsme šli vlastně do školy, tak bych určitě dneska šel do komunitního domácího vzdělávání, protože ta škola nám vzala hodně svobody. A hlavně, co mě tam nejvíc trápí, jak moc tu školu mám rád, všechno to je prostě, prakticky všechno je parádní, tak se nám nepodařilo domluvit na tom, že do školy se bude chodit později než v 8.00. Což pro nás znamená stávat v 6.30, ať je leden nebo červen. Takže prostě zničený děti s kruhama, pod jo, naše Valentína je noční pták. Přerušíš nějaký ty celoroční. Je to úplně, je to nezdravý, je to úplně špatně, je to prostě, no. Takže bych šel do toho komunitního, ale dneska už vím, že do toho bych mohl jít pouze v případě, že bych žil v místě, kde jsem obklopený blízkýma lidma, ne cizejma. To znamená, ekovesnice je ideál. Jako pro mě nedostižný, už to v jiném životě asi zkusím, nebo pak na stáří. Ale vím už dneska, že prostě ta
to obklopení blízkýma lidma, když bych se chtěl vyhnout slovu komunita, protože mám pocit, že ještě pro spoustu lidí je to furt něco jako podivného komoušského, tak to je vlastně základ, od kterého se můžeš odrazit ke všem těm jiným lokalizačním projektům. Hlavně k sobě. A uklidnit se. No, protože normální život je ten, že doma přespáváš, musíš vlastnit automobil ve většině míst, jaký fascinuje v 10milionové zemi, je 6 milionů aut s obrovskýma nákladama a různýma jako dopadama. Ale škoda infrastruktura na to. Infrastruktura vlastně se mění podle toho, aby autem si mohla všude dojet, zaparkovat, že jo, stavějí si ty velký hangáry za městem, že jo, každý dneska český město je obklopený těma Lidlama a Bilama a tak dále, s obrovským zase dopadem na místní ekonomiku. Tak jo, takže vzdělá a ještě, pardon, lesní školy a školky, to je taky, jako, myslím, že důležitý fenomén. Určitě. Tady máme taky, když jedu nahoru do Cholupic, tak tam máme krásnou lesní školku a vlastně prakticky každý den, když jedu ve všední den, tak se tam motají děti po lese a teď, ať je prostě kosa, prší, bahno, oni jsou furt venku. Jo. A pár sousedů vlastně, pár, doslova dva, v té školce byli a ty děti jsou prostě úplně jinak zdraví, úplně prostě fakt jako vidíš ten efekt, no. Že si myslím, že dostat takhle dobrý základ ve školce. Na druhou stranu, když máš, když jsi v takový té školce interiérový, tak vlastně ti děti jsou furt doma, protože furt smrkají, kašlou. A... Jo. No. Tak jo, takže to je vzdělávání. Obrovská oblast je jídlo teda, že jo. Tak tam já zase můžu přehodit nějaký svý zkušenosti. Já taky určitě. Tak povídej. To je vlastně, když jsem si jako uvědomovala a snažila se vymyslet, jak jsem jako přišla na to téma jako vesnic. Tak musím říct, že nejspíš právě to bylo ve Vídni, kde jsem studovala zahraniční architekturu. A bylo tam hodně už praktických projektů oproti Praze. A opravdu jsem si tam mohla vybrat něco, co mě hodně zajímalo, což byly jako docela i komunitně přesahující projekty různých komunitních zahrad ve Vídni a komunitně stavěných i čtvrtí, řekněme. Takže vlastně tam jsem si vyzkoušela a poznala, že to může mít fakt velký efekt. A vlastně několik projektů za ten rok jsem se tam zapojila do nich a vlastně jsem si potom přinesla do Čech téma svojí diplomky na komunitní zahrady. Že jsem vlastně podpořila komunitní zahradu tady na jižním městě, komunitní zahradu Vidimova, která vlastně je v nejhustší osídleném místě České republice. To jsou ty nejvyšší, nejhustší paneláky a nemáš tam nikde kus zeleného. A vlastně tam je jako jedna zahrada bývalé školky, která ale nebyla přístupná veřejnosti, protože je tam úřad teď, aby to nerušilo úředníky. Takže vlastně tady ta skupina se jako pokoušela tu zahradu nějak jako zpřístupnit, aspoň nějak, aby si tam mohli spolu pěstovat a být a děti a tak. Takže to vlastně byla moje diplomka, no, že jsem takhle k tomu přišla už z té systémové školy, řekněme, to téma bylo trošku napováženo, trošku to jako zaujalo, nebo spíš bylo překvapivý pro některý, ale jako povedlo se to, měla jsem skvělýho vedoucího, i jsem pak s tím byla na konferenci v Kodani. Dobrý. Takže prostě to mě dost, musím přesunout k těmhle tématu. A prosím tě, občas člověk chápe věci v kontrastech, tak jenom chci říct, že mainstream, jak se dneska dostat v Česku k jídlu, jsou buď supermarkety nadnárodní, velký krabicový, který jsou většinou na okrajích měst, anebo ve větších městech jsou to donáškové služby, teďka nově typu Rohlík, Košík, já nevím jaký, prostě .cz. Ty se nějak dostáváš k jídlu na okraji, ještě kromě zahrady? Vlastně tady je zmíněný třeba KPZ-ky, což přesně je, co jsme... Seš členkou? Prosím? Seš členkou? My jsme loni založili KPZ-ku v Pěčkovicích, takže jsme založili velkou zahradu. Takže vlastně na té zahradě už jsme si vypěstovali hodně takových jako vlastních bedínek, který jsme jako nazvali KPZ-kou a vlastně jako hlavně mezi členy, ale i třeba trošku jako do okolí se jako nějaký jsme prodali. A počkej, Pěčkovice to je zepče Soudní? To je Země Soudní, to je pozemek Země Soudní. Takže vlastně tam je taková rok stará KPZ-ka, kde vlastně jsme měli teda zdroj vlastního už jako vesnického. A zajímavý teda, s dovolením ti do toho skočím, to možná pro lidi, kteří neznají KPZ-ka, co to je. Jo. Tak já jsem se naučil, nebo pochopil jsem, že KPZ-ka je nástroj především pro městského člověka, který si není schopný sám jídlo vypěstovat.
komunitou podporované zemědělství najde, že si městský lidi dají dohromady a společně si najdou nějaký dodavatele. Tak je zajímavé, že jste to nazvali KPZK. Tak je to jako něco mezi, protože ty lidi ještě žijí jako spíš ve městech, jasně, ale už mají ten pozemek na tý jako vesnici, jo, kde mají zahradu. Ale zase jako do budoucna ta komunita už bude žít na tom pozemku a stále to pro ně bude komunitou podporované zemědělství, protože si sami budou platit komunitně toho zahradníka a v tu kuchyni. Takže to vlastně ve výsledku jako bude furt komunitou podporované. Počkej, a idea je teda, že byste si na vašich pozemcích platili člověka z komunity, který by se věnoval tomu pěstování, jasně. No, zvlášť, jestli podáme těm směrem Zibrlindem, samozřejmě je hodně možností, ale takhle určitě... Takhle to nějak měli, jak jsem ti říkal, v Itace, když jsem byl jako vesnice Itaka, tam taky jako pěstovali. Model, že si platíš ty lidi, co ti drží školku, co ti drží kuchyni, co ti staví ty domy, co ti drží tu zahradu. A tak všechno, že jo? To se potom navzájem si platíte a navzájem ty peníze takhle cirkulují v tom místě, v té jako vesnici, v té komunitě. Takže tím jsme prošli. Počkej, a tohle ještě možná ty jsi říkal za strašně zajímavou věc, že je to hodně i tyhle ty modely, který popisujeme, tak nejsou jenom o tom, že ti to dává vlastně takovou tu jistotu, pevnost, blízkost, sounáležitost, pocit domova, zakořenění, což většina z nás dneska nemáme v tom dnešním světě, ale ono ti to pomáhá i bohatnout tím, že ty peníze neposíláš někde nějaký té rodině, která provozuje Lidl, nebo panu Čuprovi do rohlíku, ale vlastně to platíš svým sousedovi, který se ti stará jeden o školku, druhý o zahradu, další o auta. A oni to zase utrácejí a vlastně ty peníze tak a společně, společně tohle si myslím, že je taková jako ekonomika 101, takový úplně jako elementární znalost, kterou bychom měli mít, že vidíš, že pokud peníze posíláš někam nebo onám, že to má prostě nějaký konsekvence. Tak to jsem nějak potřeboval toho okomentovat. Jak KPZka je nejlepší způsob, jak se minimálně v tom městě, jak se prostě propojit se sousedama, najít si nějaký dodavatele a prostě dostat se ke skutečnému jídlu a k lidem. Já bych zmínil obživu ještě, jako příklad spolkovýho obchodu, kdy založíš obchod ne v tom klasickém komerčním režimu, kdy to má jednoho vlastníka a mraky zákazníků, ale kdokoliv ten obchod vlastně lidi, kteří v něm nakupují, i ti, kteří do něj dodávají. Obživa.cz je... Tak velmi podobně to vlastně mají v tom Vrapsku, takový vlastní obchudek, nakupují bez obalu, ve velkým, dováží prostě ve velkým a pak si to rozsypávají do takových barelů nebo kýblů a vlastně jsou všichni spolumajitelé, že všichni si zaplatí tu nějakou členskou částku, že mají ty ceny rovnou teda tyhle ty velko objemový. Hezky. A zároveň jako tím, že tam jsou ty barely a kýbly, tak kdokoliv jiný i zvenku návštěvníci můžou přijít a odsypat si prostě nevím 100 gramů čočky nebo rozinek a zaplatit nějakou jako o trošku vyšší částku a je to tam prostě jako samoobslužně bez zabalové skleničky nebo si doneseš prostě svoje nějaký krabičky a takhle vlastně mají taky, takže takhle já vlastně se živila poslední půl rok z těch jako z toho vlastního obchůdku Vrapska. Pro mě je úplně neuvěřitelný rozdíl mezi tím, když já stojím mezi regálama v Bile. Já často říkám, že jsem jako vegan, který si má vybrat mezi vepřovým a hovězím. Úplně všechno špatně. Tam vlastně já nevím, co si tam... Ale občas se stane, my máme Bilu za rohem, že něco jako je potřeba, tak prostě stojíš jako vegan a vybíráš prostě tak dám vepřovým a hovězím dneska. Hruza. A co jsem to chtěl dát do kontrastu, sakra. A situace, že jsem v Bile, a situace tohohle toho sousedského velkonákupu. To je prostě úplně největší radost, největší sousedská radost, co zažívám. Jsme to tady dělali několikrát, teď objevila se obživa, pak se objevil covid, tak jsme s tím přestali, ale podle mě to zase musíme nějak jako rozjet. Kdy vlastně ve velkým nakoupíš, objednáš si nějaká společná tabulka, ve velkým nakoupíš, pak se sousedi sejdou, je záminka vlastně se jako vidět a rozsypává se. A teď prostě taky to jsou takové chvíle, kdy víš, že je všechno správně, že prostě jako seš si blízko, děláš něco smysluplného, nejseš prostě, nevybíráš hovězí vepřový. To je sousedský velkonákupy jsou úplně, nebo rodinný, že jo, prostě to se dá jako, že místo toho, že si jdeš koupit malý pytlík v plastu, který obletěl zeměkouli, tak si najdeš dodavatele velkých věcí a koupíš to společně, máš to levnější, bez toxických obalů, nebo oblítlo to dost často zeměkouli a je to prostě lepší. A
Já bych ještě možná zmínil nejenom komunitní zahrady, ale obecně zahrady. Já jsem teď v procesu přebírání tady v zahrádkářské kolonii, takový malý zahrádky, a to mě taky naplňuje takovou radostí, když vidíš, jak to tam vlastně ten cvrkot, víš, jak tam vlastně ty dost, musím říct, že starý lidi, ale zahradničej, pěstují si to jídlo a teď jo, ovoce, prostě stromy tam jsou. A trošku mě, teď nevím, poslední léta jsem to nesledoval, ale dost mě bolelo, jak jsou ty zahrádkářské kolonie, které my tady máme vlastně desetiletí, vlastně 19. století možná. Tak je tady máme fakt v tradici, tak kolik jich vlastně zaniklo a zaniká, že jo, pod tlakem developerů a různých těch pravicových stran. A otevřeli se mi oči v Dánsku, když jsme byli, jak vlastně zjistí, že tam je úplně normální, tak je prostě obrovský zahrádkářský kolonie kolem Kodaně, že to není žádný komoušský, jako, že to je prostě něco, k čemu se musíme vrátit. A pak samozřejmě i soukromí zahrady, které dřív byly zeleninový, lidi měli slepice, králiky, tak dneska prostě tam máš pažit nějaký, jedou se kačky. Každý týden. No, teď ty tuje, trampolíny, bazény a lidi místo toho, aby si vypěstovali prostě vlastně rajčata, tak jedou někde do byly, no, tak to je taky jako marný. A poslední jsou možná trhy, kde já taky v naší zemi pláču. No, v Čechách nemám moc zkušenosti. A vždycky, když se vrátím někde z nějaký jižní země, kde to je prostě norma. Jo. Ono to jde, a může to být tak jako nádherný. Takže to si nějak přeju, aby jsme znovu obnovili. Tak by prostě měl být v každém městě pravidelný. No. Jídlo je veliký téma, to je jako, jídlo fakt spojuje. I jako, že Peťka moje, víš, ta ráda dělá ty hostiny, že prostě v covidu se nám to trošku zpomalilo, ale jinak jako dost často prostě jíme, že nás je jako hromada kolem stolu. A to je prostě... To je taky úžasný komunitní lepidlo. Krása, komunitní lepidlo je dobrý termín, ne? Tak, hele, finance já moc jako neumím. Jo, místní měny je něco... Já nevím, jestli víš, teda mimochodem 12.5. děláme konferenci se slušnou firmou, víš to, tak tam musíš být, jestli můžeš. A tam jsme se vlastně snažili po Československu se rozhlídnout, kde tady něco takového existuje, a pozvali jsme pár lidí, kteří to dělají, aby se s náma podělili o know-how. A já bych hrozně rád to zkusil v rámci slušné firmy a v Modřanech, tak doufám, že tam vlastně jako něco nasaju. Ale chci říct, že tady know-how máme, že si myslím, že tady projekty, setkala se s nějakým naším? No, s našimi málo, zahraničí je víc. Jo. V Čechách samozřejmě i země souznění se pokouší mít vlastně nějakou místní měnu, jako začíná to pomalu, že jo, lidi tam ještě úplně nejsou. Pak třeba ty různé jako alternativy, jako časové banky, to taky kolem těch komunit často bývají, a pak ta pražská to jsou tak jako takový názvy. Byla s něčem zapojená někdy, ne. Někde? No, jako s komunitou, ve mně jsou změní tam. Tak držím palce, tyjo, to. Jestli to dotáhnete až takhle daleko, to bude dobrý. No, je to potřeba zkoušet, jo. Hledat ty cesty, skulinky. Komunitní banky, etické banky, tohleto, to mi tady, o tom já nic moc nevím, jenom vím, že je to... Nadějím, když se vás tomu hodně věnuje, že jo, že to je trend v Evropě, ale mám pocit, že legislativně to u nás je nějaký jako zabržděný. No, tak vlastně takhle jsme jakoby trochu, ne trochu, určitě jsme vlastně koupili těch 24 hektarů, že vlastně z té komunity těch všech podporovatelů a co prostě se o to lidi zajímají, byly zápůjčky bezúročený. Takže vlastně těch 24 hektarů jsme koupili naprosto jako sami. Jako z těch lidí, co se o to zajímají, bez nějaký banky. Takže se taky dá nazvat jako půjčky komunitní, že jo? Prostě, jak to nazvat? Bez banky, ale jako aha, půjčky to jsou, no. Ukrát na nějakou dobu. Takže... Takhle by to mělo být. Takový malý jako příklady, ale je to taky možnost. Hele, velký téma, aspoň pro mě, jsou místní firmy. Místní podniky, takový ty, který nejsou součástí řetězců, a který jsou provozovaný primárně, když použiju slovo soused, tak se asi nespletu, sousedama pro sousedy, starou sedlíkama pro, nebo novou sedlíkama, to je jedno, usedlíkama, pro vlastně primárně pro ty lidi, kteří tam žijou. To znamená, že to nejsou firmy v klasickém komerčním režimu, kde máš akce, slevy, kde se snaží vlastně jako vydělat, ale je to služba. Je to místo, kde
se čeká, že sousedi si obstarají ty své základní potřeby. A můžou to být potraviny, železářství, pekárna, kavárna, rybárna, masná. pro někoho. Hráčky, drogerie, prostě to může být cokoliv. Řemeslní dílny, prostě je to hromada. A já tady koukám vlastně na nějaký teďka prezentace z minulého týdne, kdy jsem procházel nějakýma jakoby základníma druhama toho. Mám tady komunitní firma, pro mě nedostižný příklad takových těch slovenských křesťanských komunit jako Dobrý pastěr třeba. Víš, že jo, kdy vlastně ta firma existuje, má tam ten sociální rozměr, existuje proto, aby vyřešila vlastně problém svých členů. V tomhletom případě lidí bez domova. Obecní firmy mně přijde taky krásný jako příklad, kdy obec vlastně vytvoří podnik, který začne zaměstnávat místní a věnujou se vlastně zlepšování života v té obci. To je příklad Vladimíra Ledeckého ze Spišského Hrhova, který vlastně mají tam velký procento romské populace, tak vlastně společně jako by to městečko proměnilo. No. A to je něco, kde já jsem vlastně nebyl, leta se tam chystám, jenom furt o něm čtu. Jednou jsme ho měli na konferenci, jako neuvěřitelný chlapík, Vladimír Ledecký, jako můj jeden z mých hrdinů. Místní hokynář, že jo, něco, co tady vlastně do roku 48, 9, 50 bylo vlastně všude. A je to něco, co se začalo znovu obnovovat s příchodem bezobalových obchodů 2015, jo, zhruba, teď jo, v covidu a s nástupem těch rohlíků, to začalo zase jako hodně kolabovat. Já jsem tady měl fotku z pekárny z Křepenic na Sedlčansku, 180 obyvatel a krásně prosperujou. Prej teda ne úplně jako díky místním, že tam jezdí lidi z široka daleka, ale je to normálně v budově starý jednoty, tak jsem si říkal, tyjo, tohle by mohl být jako pěkný model pro všechny ty opuštěné jednoty napříč vlastně Českem. Družstevní firmy, jo, klasicky, jako příklad jsem tady měl tři ocásky z Brna, to je podobně, jako jsme zmiňovali tu obživu, tak to vlastně jako spolu vlastně, že jo, členové, nemá to jednoho, není to klasický komerční režim. Tohle úplně družstevní platformy, to je moc internetový. Integrační sociální podniky, tady jsem měl příklad Vrátek z Třebíče, což je podobně jako ty komunitní firmy, podnik, který vlastně vznikne, aby zajistil práci prostě pro svý členy, dost často znevýhodněný, že jo, nějak. Tak, to jsou vlastně, co se týče těch místních všechno. Tak když se podíváme na to naše schéma, tak tady máme ještě média, komunitní rádio, komunitní noviny, blogy a další média. Tam... To je časopis... Časopis z toho. Kolik prosím tě ta ekovesnice z Jíbenlinde má členů, obyvatel? Kolik je tam plus minus? Asi 100 dospělých a 50 dětí. Aha. A vydávají časák? Čtvrtletník. Takže vlastně ještě jako dlouho. To je hezký. Nevím, jak to bylo v historii, jestli bylo méně často, nebo jak. Mm-hmm. Nebo jako víc často, protože samozřejmě oni začínali před 30 lety, kdy internet jako nebyl. Takže vlastně veškeré informace, nějaký členové a základna, to se vlastně získávalo přes časopisy, přes knížky, přes rozhlas, jaký byly ty cesty před 30 lety v Německu. A Eli, prosím tě, je to na území východního Německa, bývalýho, fakt? Je to území. Před 30 lety znamená hned po revoluci? Ale zároveň to je, byly ty hlavní zakladající členové byly západňáci. Byly někde ze západu, že jo, logicky. Ale jako samozřejmě pozemky byly levnější na východu a taky administrativa a to všechno bylo jako jednodušší. Jo, tak to se docela podařilo jako se trefit, trefit s tím, že jsi měla zralý lidi a vlastně ty externí podmínky. Tak to je krásný výsledek, ale potkám. Takže vlastně tímhle to měli jako dost jednodušší, zase my máme ten internet a prostě technologie už jsou dál, že jo, nějaký jako zdroje energie, tepla, to taky jako všechno asi, řekněme, nějak přístupnější. Takže... Mně tě na těch ekovesnicích, obecně komunitním bydlení, přijde nejsložitější to, že je to svým způsobem nepřirozený. Přirozený je to, co popisoval ten uzbecký stařeček, že vlastně někde po generaci žiješ a vlastně tam patříš. Komunita. Prostě tam patříš, je to prostě nic neřešíš, je to jasný. Krásný na tom, že si můžeš vybrat v těchto těch vlastně intentional communities, ale mě už v mým věku hrozně dlouho trvá, než se s někým opravdu jako zblížím, víš, a
a jsou už možná dětkovatím a určitý věci mi jako vaděj a je to příjemně prostě těžký, víš, strašně jako těžký a obzvlášť postkomunistický zemi, kde vlastně my jsme uvěřili takový té individuální svobodě a furt jako se ženem za takovýma jakýma těma prostě jako popletenýma věcma, tak o to víc vás vlastně obdivuju, no, a o to víc držím palce, protože strašně potřeba mi to někdo prošlap a ukázal nám, že to jako jde a jak to jde. Fakt to jde. A ve všech věkových kategoriích. Já vím, že to jde. No. A jsou prostě způsoby, jak tomu hodně pomoct. Jak na tom pracovat. Chceš o nich ještě mluvit, nebo? Jako určitě je to dobrá zmínka. Nějaké community buildingové semináře na prostě propojování komunity, kdy ty lidi mají možnost se jako poznat opravdu hloubš a jako reálně, proč něco nějak mají, něco nějak dělají. A to je ti možná, když odejdu z ekovesnice do normální komunity sousedský, jako jsme my tady třeba, tak my jsme tady, co, 8. rok, 9. rok, a jsme teda, že jo, víš, ty to víš, vy to nevidíte, my jsme v takovém přespávacím ghetu tady v moderních paneláčcích, odkud ráno, od pondělí do pátku štedl aut odjíždí a večer přijede, ale máme tady starý domky, starou sedlíky a hodně se tady toho děje. Na předměstí Prahy se toho děje hodně. Ale zjišťuju ti právě, že prostě nějaký fakt jako ten 7., 8. rok teprv mám pocit, že jsem si s někým tak blízko, že nemám tu bariéru, že bych třeba se bál zaťukat, víš, že strašně dlouho mi to trvá, ale že jsou to přesně ty věci, kdy spolu stavíme značky v lese, stavíme sousedskou slavnost, něco uklízíme, kopem nějaký rigoly tady proti, my tady, že když jsou takový ty rychlý deště, tak máme záplavy, tak jsme tady měli dobu, kdy jsme vlastně stavěli takový přírodní vlastně systémy. A teď vlastně jako tam kopeš a jedeš a to tě prostě vždycky jako ta společná tvorba, společná práce mě zblíží úplně nejvíc. No ještě víc mě zblížejí vyřešený konflikty, když se řeší konflikty, to úplně jako nejvíc. Ale musí o něco jít. Nikdy se mi neporazilo zblížit tím, že jsme si dali kavčo a popovídali jsme si. Jakože, že musí dojít k nějakému střetu. Je dobrý, když je to nějak organizovaný, že to má nějaký jako daný rámec, nějaký začátek. To zrychluje, že jo? A že tam je někdo, kdo to trošku jako drží a jsou tam nějaký domluvený vodítka, který ti jakoby napovídají nebo tě držejí v tom. Ale zase, co se v tom procesu děje, to už jako by mnoho lidí by mohlo nazvat jenom jako nějaký jako povídání. Ale když se to právě takhle podrží v tom rámci, tam někdo, kdo trochu drží ten bezpečný prostor, jo. Ne trochu hodně do začátku, než potom všichni dokážou držet ten bezpečný prostor, tak vlastně i tenhle způsob práce to velmi rychle urychlí. No mně ti právě přijde, že to, co já ti tady popisuju z normální sousedské komunity, tak tohle tomu dává turborychlost. Přesně, že to pojmeš workshopově a máš šikovného facilitátora, moderátora, já nevím koho, jak bychom to nazvali. A přesně, jako to prostě je ta naděje možná, že takhle by se to mělo dělat. Ale oba ty přístupy jsou důležitý, každému sedne no, něco víc, něco míň. No ne, ale mně přijde, že ta podstata je to, že obecně podstata tvorby, co to kecám, proč tomu říkám tvorba komunity, že to vlastně zbližování obyčejný. To, že nejsme každý sám osamělý za sebe, prostě robůtek, který vydělává a nakupuje vlastně. Tyler Durden, že jo, chodíme do práce, kterou nesnášíme, jsme si koupili krámy, který nepotřebujeme, vyrovnali se lidem, který nemusíme. Tak tohle je ten opak, kdy vlastně se zbližujeme, začínáme fungovat zase spolu. A ten nejhlavnější princip je, že musíš do těch lidí narazit. A musíš vlastně v tom místě, kde bydlíš, vytvářet ty prvky, kde do nich narazíš. A kromě toho, čím my jsme si prošli, tak to jsou, já pozoruju, jak důležitá je třeba příroda. My tady máme dole Vltavu, je tam taková jako by loučka, kde ta Vltava je dost, většinu roku je dost studená, tak teď se jede Wim Hof, tak lidi se tam chodí vlastně jako koupat do té studené vody. V lese se tady potkáváme, pejsci jsou velký zbližovadlo, zastávky veřejné dopravy jsou fenomenální, že tam většinou, pokud nejseš asociál se sluchátkama, tak vždycky pozdravíš a dáš si do řeči. No. Klíčový je mít to postavení tak, aby se chodilo pěšky, aby se nejezdilo autama, nebo aby se aspoň jako dalo. Takže já nejvíc vlastně interakcí mám tady za těma paneláčkama v té Vilkový čtvrti, kde vlastně se potkáváme. Hrozně důležitý jsou ty místní podniky, že jak se nám tady otevřelo pekařství, Mareš a Synové,
tak najednou já jsem začal potkávat, nevím, třikrát, čtyřikrát víc sousedů. A vidíš často i ten, jako ten hlad, že oni se chtějí zastavit. A jak se máš a co a tohleto. A vlastně, já nevím, desetiminutová cesta pro chleba se ti vlastně nafoukne a ty se vrátíš po dvou hodinách, protože jsi povídala se sousedama. No. Tak to mi přijde jako nejdůležitější, pochopit, jak důležitý jsou tyhle ty prvky, přírodní koupaliště, lomy, já nevím, v zimě sjezdovky, takový ty, ale ne ty skiparky, ale takový ty jako obyčejný. No, zamrzlý vodní plochy, kde se prostě jde bruslit, zahrát hokej, když to zamrzne. Prostě cokoliv, kde lidi prostě se potkají a nejsou obalený v plechu toho automobilu. To je prostě možná jakoby základ, který si myslím, že bychom měli si jako furt připomínat, že to není žádná velká věda. Že nepotřebuješ workshop jakoby pro ten základ, ten ti to zrychlí a zařídí. Tak, hele, už jsme zhruba hočku si povídáme, je tam ještě něco, co by tě v rámci toho zmapování napadlo? Ještě tady prolistuju. Ideálně je tady možná ten seznam v té knize Naše budoucnosti lokální, kde jsme fakt byli detailní, tam toho je hromada. A mraky, já jsem to vlastně od té doby neviděl, mraky tady jsou, že jo, vlastně konkrétních internetových adres. Prodej ze dvora, potravinové banky, sdílení kvásku. Sdílení kombuchy. Komunitní mulč. Sdílení kombuchy je taky? Teď jsem z Rávska vezla jednu doplňu. Dobře. Semínkovny, to je skvělý vlastně jako projekt. Logr z místních kaváren, obecní sady vlastně, ještě jako sběr. Že taky, já se taky dozvěděl až nedávno, kolik vlastně, aspoň tady v Praze, je městských obecních sadů, kam si vlastně kdokoliv z nás může přijít nabrat ovoce. V parcích taky. No. Bývalých sadech, abych tak řekla. Jaký myslím, jak jsme zblblí tím soukromým vlastnictvím, tak máme pocit, že vlastně co není vyloženě jako moje, tak tam vlastně jako nemůžu. Jako moje děti bylo běžný, že jsme jakoby při cestě na hřbitov, jako za dědou, a jsme prostě jako sledovali hrušky nebo ořechy, že jo. No, prostě no. Byl čas, tak jsme při cestě na hřbitov si prostě nazbírali taky vednou hrušek nebo ořechů. Takhle by to mělo být. A byly to prostě normálně mezi polema, loukama, jako stromy vysazený podél silniček, že jo. Venkovský. Eli, prosím tě, tady ještě mi svítí, jsme v době té ukrajinské války bláznivý, hodně se bavíme o tom, jak se plus klimatické změny, jak se zbavit vlastně závislosti na fosilních palivech, hodně začíná být zajímavá a důležitá oblast komunitní výroby energie. Ty jsi říkala, že jsi s tím potkala někde mimo Česko. Jakou máš zkušenost? Co bys k tomu, máš k tomu co říct? No, mimo Česko jsem byla v Irsku, v ekovesnici Clough Jordan, kde společně mají bioplynku komunitní. Takže tam jakoby mají tenhle vlastní zdroj, jinak samozřejmě, když vlastní velký, třeba Zeeberlinden vlastní 40 hektarů lesa a to mají jako zdroj prostě tepla, dřevo, že jo. A mají fakt jako velmi dobrou izolaci všech domů, slavněno dřevěno hliněných domů, že ty domy jsou hodně samostatný v těchto všech věcech, takže to všechno, když je jako navázaný, tak ta energie vlastně jako nepotřebuješ tu fosilní až tak. Samozřejmě pak je jako otázka na to, z čeho jsou nařezaný ty prkna nebo to dřevo, jaká energie na to je použitá. Ale, nebo i ve Vrabsku tam topí paletkama a dřevem taky. Takže. Já jsem zvědavý, jak se tato oblast rozjede. Myslím si, že jestli se něco rozjede, tak to bude tohle teďka vzhledem k tomu, co se děje. Vůbec nevím, co se v tom děje, jako ale těším se. Kdy fakt využíváš to slunce, že jo, postavení v zemi a tepelně čerpadla třeba, tak podle mě mají hodně potenciálu využít tu zemi. Slunce, vítra. Ale určitě jsou hodně samostatný i domy, jako třeba v Norsku, jo, takže se s tím dá pracovat na různých úrovních. Takže nejsem tomu. Ale myslím si, že se hromada toho dá, hromada informací se dá vygooglovat. A fór je v tom, že zase v kontrastu, ty buď kupuješ energii u nějakých gigantů, ČES, E.ON, já nevím co, který do velké míry dneska ještě tu energii ti dodávají ze spalování u nás, jo, uhlí třeba. A ta druhá poloha je, že se prostě sousedi spojejí a vymyslejí to nějak ze zdola. A vytvoří si svůj systém. Ať už to jsou třeba solární panely na střechu, nebo vítr, nebo něco, jo, co zmiňuješ ty. Dobře. Zeeberlinden je plná solárů. Každý ten komunitní dům má prostě. No to je pěkný.
to mimochodem taky by mohl být odkaz, který bys mi tam mohla dát, já to tam napíšu, to se vyzývám jen den. Tak, půjčovny věcí, komunitní lednice, sdílené dílny. To všechno je vždycky součást, je to vlastně celou. Tradiční, a tohle možná ještě bychom měli zmínit, protože jsme v Česku a máme tady hromadu tradičních komunit, který bych řekl, furt se držej, někde zažívají vlastně znovu obrození. A to jsou dobrovolní hasiči, scout junák, spolek pro okrášení obce, fotbalisti, takový ty kaktusáři, králikáři, zahrádkáři, že tady toho máme opravdu, tak ta naše tradice komunitní je hluboká, že je to tady. A to všechno se dá vlastně zneužít k tomu, o čem my se tady bavíme. Klubovny, rodinná mateřská centra jsme nezmiňovali, coworkingová centra. A celkově rodinná centra, to jsou taky takový komunitní huby. No, já myslím, že stačí asi. Nebo napadne tě k tomu ještě něco? Jsme to skvěle probrali, Tome. Minimálně jsme to nějak pojmenovali, zarámovali, myslím, a já k tomu teda nasázím do popisku, si dám fakt záležet a nasázím tam nějaký ty odkazy. Já mám pocit, že jestli se nepletu, že i ten seznam z této knížky my jsme dávali někde do nějakého PDF, že je to, nebo robot dával na to lokálnost, takže já to dám prostě do toho popisku. A děkuji ti prostě. Já děkuji. Super, že ještě jak jsme se naháněli dlouho domlouvali, tak se raduju, že to klaplo. Paráda, díky. Díky. Držme si palce.